Bolest a protibolestivé stavy jsou nejčastější indikací pro aplikaci nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie Biomag. Mechanismus protibolestivého působení, analgetického působení magnetoterapie je víceúrovňový. Jednak působí blokace přenosu nervového počitku v nervových vláknech a samozřejmě další mechanismem je například zvýšená tvorba endorfínů, odbourávání kyselých metabolitů, spazmolytický efekt a další efekty. Používáme delší doby aplikace, někdy až několika hodinové aplikace, protože tlumení bolesti vyžaduje delší dobu aplikací. K nejčastějším diagnózám, při kterých se aplikace nízkofrekvenční magnetoterapie ve smyslu analgetického používá, jsou bolesti pohybového aparátu. Patří tam degenerativní onemocnění, zánětlivé onemocnění pohybového aparátu, ale máme i velkou skupinu dalších nemocí, kde bolest je příznakem a součástí té nemoci a je žádoucí ji utlumovat. Patří tam například poamputační bolesti, fantomové bolesti, bolesti hlavy, migrény, bolesti trojkladného nervu, ledvína kolika a podobně. V případě poamputačních bolestí jde o bolesti v pahilu, které vznikají po operaci končetiny a příčina může být ve špatném cévním zásobení, v dráždění nervů a podobně. Fantomové bolesti, ty vznikají výš končetině, která je odstraněná, takže jsou to bolesti proto fantomové, že existují v něčem, co už na tom těle není, jsou velice těžce ovlivnitelné a vyskytují se až v 1/3 osob po amputaci končetin. Magnetoterapie je výborná metoda, která výrazným způsobem může těmto pacientům ulevovat. K bolestem hlavy obecně, bolesti hlavy jsou příznakem různého onemocnění. Musíme vždycky pátrat, jestli jde o primárné onemocnění hlavy, anebo je to onemocnění, které je jenom příznakem jiného závažného celkového onemocnění člověka. O migrénách mluvíme vtedy, když jde o periodické bolesti hlavy. Migréna má svoje charakteristiky, jsou to záchvatovité bolesti. Často je doprovázená zracením, nevolnosti. Takže má celou řadu forem. Nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie výrazně ovlivňuje celý nervový systém, ovlivňuje i cévní systém a může nám u řady migrén svým vlastně zlepšením mikrocirkulace v mozku a v příslušných tkáních výrazně ulevit. Takže není to náhrada léčby, ale je to součást komplexní léčby. Bolest trojkladného nervu, neuralgie trigeminum, ta samozřejmě má taky celou řadu příčin. Může to být útlak tumorem, může to být úraz, může být příčinou ischemie, která je velice častá. Zánět nervů při infekcích, hlavně některých virózách a podobně. Takže uplatňují se i metabolické, toxické vlivy a podobně. Magnetoterapie tlumí bolest, výrazným způsobem zlepšuje mikrocirkulace, odbourává toxické působení, zlepšuje regeneraci poškozeného nervu, urychluje výrazným způsobem návrat normální funkce a proto ji využíváme. U kolikovitých bolestí, například u ledviny, jakmile se dostaví kolikovitá bolest, magnetoterapie je použitelná, ale v žádném případě nemá nahrazovat následnou, případně i chirurgickou léčbou, pokud bude nezbytná. Takže má být jenom tlumením jednotlivého příznaku té nemoci, případně při přechodu malého kamínku a podobně. Spazmolytický efekt magnetoterapie může být natolik dobrý, že vlastně kamínek může odejít a příčina problému se vyřeší. Samozřejmě vždycky pod kontrolou urologa. Cílem aplikace nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie Biomag je u všech bolestivých stavů bez výjimky snaha tlumit bolest, uvolnit svalové spazmy, podpořit proces hojení a regenerace. Dosažením vlastně protibolestivého efektu dosahujeme to, že předcházíme dalšímu poškozování organismu a umožňujeme lépe nebo výhodněji aplikovat ostatní léčbu.
Takže magnetoterapie má být součástí komplexní léčby u všech bolestivých stavů. Neaplikujeme v určitých případech, a to hlavně v takových případech, kdyby analgetický efekt magnetoterapie utlumil akutní bolesti, které by překrývaly příčinu té bolesti. To znamená, neaplikujeme u neznámých bolestí, například infarkt myokardu by se nám mohl tímhle způsobem skrýt. Nepřesně diagnostikované nebo nejasné bolesti břicha, aby jsme nezakryli, neutlumili bolest akutního břicha a podobně. U všech jiných typů bolesti magnetoterapie vždycky je indikovaná a může přinášet pozitivní efekt.